Loučnicí, Děčín východ, Děčín hlavní nádraží a Ústí nad Labem hlavní nádraží odjede od prvního nástupiště z první koleje. Pravidelný odjezd 16 hodin 28 minut. Rychlík číslo 1162 společnosti České dráhy ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 28 minut. Odjede od prvního nástupiště z první koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 5413 společnosti České dráhy ve směru Rychnov u Jablonce nad Nisou, Hodkovice nad Mohelkou, Turnov, Železný Brod, Semily, Stará Paka a Horka u Staré Paky odjede ze čtvrtého nástupiště. Pravidelný odjezd 16 hodin 30 minut. Osobní vlak číslo 6374 společnosti České dráhy ve směru Raspenava, Frýdlant v Čechách, Nové Město pod Smrkem a Jindřichovice pod Smrkem odjede od prvního nástupiště ze druhé koleje. Pravidelný odjezd 16 hodin 32 minuty. Ve vlaku jsou řazeny přímé vozy do stanice Bílý potok pod Smrkem. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Mezistátní vlak Trilex číslo 20934 společnosti D. Länderbahn ve směru Chrastava, Hrádek nad Nisou, Zittau, Varnsdorf a Seifenersdorf odjede z pátého nástupiště. Pravidelný odjezd 16 hodin 33 minuty. Werte Fahrgäste, auf dem fünften Bahnsteig steigen Sie in den internationalen Zug Trilex Nummer 20934, die Linie T70 der Gesellschaft Die Länderbahn nach Chrastava, Hradec nad Nisou, Zittau, Varnsdorf und Seifenersdorf ein. Planmäßige Abfahrt 16.33 Uhr. Mezistátní osobní vlak číslo 2665 společnosti České dráhy ve směru Jablonec nad Nisou, Smržovka, Tanvald, Desná, Kořenov, Harachov a Šklarska Poremba Gurna odjede ze třetího nástupiště. Pravidelný odjezd 16 hodin 35 minut. Osobní vlak číslo 5413 společnosti České dráhy ve směru Rychnov u Jablonce nad Nisou, Hodkovice nad Mohelkou, Turnov, Železný Brod, Semily, Stará Paka a Horka u Staré Paky. Pravidelný odjezd 16 hodin 30 minut odjede ze čtvrtého nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.